Ahoj všem, kteří máte rádi má videa. Dnes bych sem vám chtěl povyprávět příběh jedněch mladých manželů, kteří si koupili pozemek a dlouhou dobu byli spokojeni. Muž na tom začal osazovat nějaké plodiny, dokonce na tom nějakou dobu vydělávali, ale po jisté době začaly být určité problémy. A teď vám vysvětlím, co se vlastně stalo. Vytvořil jsem takový malý nákres a chci vám ukázat, co se stalo. Všechno se dá vyřešit a bohužel problémy s pozemky někdy bývají. Abyste dobře pochopili to, co se mezi manželi stalo, tak jsem vám pro názornost namaloval tady tento malý plánek. Jejich pozemek byl tady tento pravouhlý trojúhelník. Muž začal postupně osazovat pozemek různými plodinami. Tady do jednoho rohu nasadil například brambory. Je to úplně jedno, není vůbec podstatné, co kde nasadil. Do tohoto horního rožku nasadil například rajčata. Tady potom takový zvláštní tvar a nasadil tady třeba jahody, ale já říkám, je to úplně jedno. A tady úplně do spodní části k cestě nasadil například hrášek. A všechno jim postupně vycházelo, nebyly žádné problémky, ale bohužel po nějaké době žena začala trošičku vymýšlet, že by si měli na pozemku postavit nějaký malý domeček. No to se samozřejmě manželovi nelíbilo, protože už všechno měl rozvrhnuté a všechno fungovalo, jak má. Dokonce určitou část dokázal prodat, takže na tom z toho měli jako rodina i nějaký malý výnos, tak se mu to nelíbilo. Ale manželka byla neodbytná, neustále na něho narážela, že by se to mělo změnit a že by to mohli třeba potom využívat na stáří a představovala si takovýto nějaký maličkatý domeček. Neustále do muže opravdu nepříjemně se navážela, že ty jeho plodiny už nikoho nezajímají a že prostě jejím plánem je maličký domeček. Tak muži nezbylo nic jiného, než se zamyslet, co udělá. Samozřejmě se nechtěl zbavit plošně těch svých různých plodin, tak začal přemýšlet. Začal všelijak možně přesouvat ty pole. Ten velký trojúhelník dal tady nahoru, malý trojúhelník dal samozřejmě po dlouhé úvaze, dal tady dolů, do levého rohu a tím se mu to celkem, řekl bych, změnilo. Tady toto malé políčko dal na tuto stranu a tady tuto část políčka dal zase tady doprava dolů. A tím mu vznikl tento malinký prostor pro domeček. Tím se vyřešili manželské problémy a dodnes jsou šťastní. Oba mají svoje. Muž má všechny pole, které chtěl vždycky a žena má domeček. Oba jsou šťastní a spokojení a tím se vyřešil jejich pozemkový problém. Tímto vám chci poděkovat za sledování dnešního videa. Mějte se moc pěkně a ahoj.